Končí první den Pesachu. Předvčírem jsme spálili chamec. Včera večer byl první slavnostní seder. Den pokračuje jako šabat a končí. V diaspoře začíná druhý sederový večer. Ale každý večer je zapotřebí zahájit s vědoměním. Tati, chvála tobě, že se střídá noc a den. A pak ještě než začne druhý seder, nastupuje takzvaný Sfirat HaOmer, tedy počítání Omeru. Omer je jakoby měřice zrna. Počítání Sfirat HaOmer je naprosto pevně stanoveno v písmu. V knize, která se jmenuje Derech HaKohanim, tedy kniha kněží, hebrejsky Vajkra, po našemu Levitikus, ten nudný Levitikus týkající se všech možných ustanovení ohledně oltáře a služby sladkému požehnanému. Kdo se drží při zemi nebo při chlebu, neboť my víme, že moadim a zmanim, tedy svátky, jsou taky trošku cestou chleba, najde si to vysvětlení v tom, že od Pesachu až do prvních už skoro klasu to trvá tak zhruba 50 dnů, a tedy sladký požehnaný řekl 49 dnů počítejte, to je 7 plných nedělí, no a pak budou další svátky. Tradice, která vysvětluje spíš tomu Tamovi, tomu jednoduššímu, prostšímu z těch čtyřech synů, jak jsme si vyprávěli ohledně Magidu, ta říká, když vyšli, přešli to moře, tak jim to trvalo 49 dnů, než došli k hoře Sinaj. No a Mekubalim říkají, hlejte se, ono není tak docela důležitý, jestli to bylo skutečně 40 dnů a 40 let na poušti, protože 40 znamená především plnost času. A těch 49 dnů, který počítáme, ačkoliv nakrásně byly těmi 49 dny cesty k hoře Sinaj a k vydání zákona, reprezentuje také cesty moudrosti a takzvané brány znečištění. A v tom je Sefirat HaOmer naprosto nádherný. Je to čas meditace. Protože svoboda nepadá tím, že se zacinká klíčema a 20 let poté se nestačíme divit. Svoboda se získává tím, že člověk se osvobodí, tak jak jsme si taky říkali, sám od sebe, od svých nedostatků. A proto ten kabbalistický pohled na Sfirat HaOmer má zajímavé rozměry a určitě větší kouzlo. Máme na to 49 dnů, budeme se tomu víceméně věnovat. Co k tomu budeme potřebovat? Jenom pár věcí. Maličko znát kabbalistický žebřík, tedy tu slavnou Keter, Chochma, Bina. Dále maličko znát Bibli, abychom věděli, co je nosným motivem jednotlivých patriarchů. Trošičku znát sebe, abychom věděli, kolik je Gvury, Chesedu, Malchut a Jesodu v nás samotných. A nakonec věřit tomu, že symbol není ostuda. A symbol není ani žádné mlžení. Ale že je to to, čemu jungiáni a freudisti říkají volné řetězení asociací. My jsme pro vás u nás na webu ke stažení připravili dvě tabulky, dvě dlouhá, únavná povídání a přibydou i nějaká videjka. Ona jsou úplně k ničemu. Díky nim si jenom osvěžíte jakýsi kabbalistický slovník a pochopíte zhruba, co to znamená chesed v chesedu nebo Jitzchok v Abrahamovi. To, co potřebujeme vědět pro celý Sfirat HaOmer, je jediná skutečnost. Po tak nádherném zážitku, jako je zpřítomnění si svobody a potřeby osvobodit se sám od sebe, se prostě musí makat. Každý hezky sám na sobě. Protože toho, co nás čeká na konci Omeru, na konci toho 49-denního, v podstatě 50-denního cyklu, který se potom jako chabá pečeť otiskl i do křesťanství těmi takzvanými letničními svátky, toho se nelze dotýkat nesvatýma rukama, nepřipravenýma rukama. Protože to, co nás tam čeká, je dárek Tóry. Ne nějaký kamenný destičky, ne nějaký kožený svitky. Ne nějaká nauka, přes kterou nejede vlak, ale návod k použití vesmíru a chemická ingredience k tomu, abychom našli Boha, tedy božskou jiskru člověčiny,
té ušlechtilé aristokratické v nás samotných. Protože avadim hajinu bemitzrayim, byli jsme otroky někde uprostřed soužení. Ale ktože se musí jít z duchovní aristokracii. Nakonec jedna prosba. Ovšem ta platí přesně podle pravidla. Nemusíš to dělat. Můžeš to neudělat. Ale Omer se vážně počítá až po západu slunce. Neboť jest psáno a byl večer a bylo jitro. Den první. Amen selah jehichen.